Ahoj, lidé dobří. Přečteme si povídku Smrt barona Gandary. Poslouchejte, děl na to pan Menšík. To oni toho vraha jistě chytili, ti Poldové v Liverpoolu. To byl řemeslný zločin a na takový se obyčejně přijde. V takovém pádě seberou všechny notorické lumpy, co zrovna běhají na svobodě. A teď, chlape, pověz, jaké máš alibi. A když nemá alibi, tak je to on. Ona policie nerada pracuje s neznámými činiteli nebo veličinami. Abych tak řekl, hledí je uvést na známé, čili notorické veličiny. Jak jednou někoho dostanou do rukou, tak si ho změří a vezmou mu daktylky a pak už je to jejich člověk. Od té doby se k němu s důvěrou obracejí, jakmile se něco šustne. Jdou k němu ze staré známosti, jako člověk chodí ke svému holiči nebo do své trafiky. Horší je, když se nějakého toho zločinu dopustí neodborník nebo nováček. Řekněme vy nebo já. To už má policie těžší dostat se mu na kobylku. Já mám na policejní direkci jednoho příbuzného. Jmenuje se Rada Pitr. A je to strýc mé ženy. Tak ten pan Pitr říká, když je to loupež, tak to udělal nějaký odborník. A když je to vražda, tak to bude nejspíš někdo z rodiny. On má takové ustálené názory, ten pan Petr. Tak třeba on tvrdí, že člověk málo kdy zavraždí cizího člověka, protože to není tak snadné. To už mezi známými se najde spíš příležitost a v domácnosti je to rovnou na dlani. Když mu dají nějakou tu vraždu, tak on se hledí doptat, kdo to mohl udělat s nejmenšími obtížemi a zatím jde. Víš, Menšíku, říká, já ti nemám ždíbec fantazie nebo důvtipu. To ti každý u nás potvrdí, že jsem největší trouba na direkci. Víš, já jsem stejně primitivní jako ten vrah. A co mě napadne, je stejně všední, obyčejné a pitomé jako jeho pohnutky. Plán a čin. A já ti řeknu, že právě tím na to většinou přijdu. Já nevím, pamatujete-li si, kdo z vás na zavraždění toho cizokrajného barona Gandary. To byl takový tajemný dobrodruh. Vlasy měl jako havran a krásný byl jako Lucifer. On bydlel v jedné té vile u Grébovky. A co tam se časem dálo, to se nedá ani povídat. Tož, jednou k ránu bylo slyšet u té vily dvě rány z revolveru. Byl nějaký poplach, pak našli toho barona v zahradě vily zastřeleného. Náprsní portfej měl pryč, ale jinak tam nezůstala žádná kloudná stopa. Zkrátka záhadný případ prvního řádu. Tedy tu vraždu dostal můj strýc Pitr, protože zrovna nic jiného neměl. Ale jeho šéf mu předem tak mimochodem povídá. Pane kolego, tenhle případ sic není ve vašem obyčejném stylu, ale hleďte ukázat, že ještě nejste zralý pro penzi. Strýc Pitr tedy zabručel, že bude hledět a odebral se na místo činu. To se rozumí, nenašel nic. Vynadal detektivům a šel si zase sednout ke svému stolu, aby si zapálil svou gipsovku. Kdo by ho viděl v tom smradlavém kouři, myslel by si, že pan Pitr přemýšlí o svém případu. Ale to by bylo mýlka. Strýc Pitr nepřemýšlel, protože zásadně zavrhoval přemýšlení. Vrah taky nepřemýšlí, říkal.
Toho buď napadne, nebo nenapadne. Teď ostatním na direkci bylo správce Petra líto. Strýce Petra líto. To není případ pro něj, říkali si, škoda tak krásné látky pro Petra. Petr je na staré báby, které zabil jejich synovec, nebo galán jejich služky. Tož jeden kolega, komisař Mejzlík, zašel jako mimochodem ke strýci Petrovi. Sedl si na stůl a povídá, tak co, pane Rado, co je nového s tím Gandarou? Třeba má nějakého synovce, mínil strýc Petr. Pane Rado, řekl ten doktor Mejzlík, aby mu pomohl. Tohle asi bude trochu jiný případ. Já vám povím, baron Gandara byl velký mezinárodní špion. Kdo pak ví, o jaké divné věci tady poběží. Mně nejde z hlavy, že se mu ztratil portfej. Já bych se na vašem místě hleděl informovat. Strýc Petr potřásl hlavou. Pane kolego, řekl, každý máme své metody. Nejdřív se musí vyšetřit, nejsou-li tady nějací příbuzní, kteří by po něm mohli dědit. Za druhé, povídá doktor Mejzlík, je nám známo, že baron Gandara byl těžký hazardní hráč. Vy nechodíte do společnosti, pane Rado. Vy jen hrajete u menšíku domino a nemáte takové ty známosti. Chcete-li, já se přeptám, kdo s ním v posledních dnech hrál. Víte, ono by tu mohlo jít o nějaký takzvaný čestný dluh. Strýc Petr se zasmušil. Poslouchejte, řekl. Tohle není nic pro mne. Já jsem nikdy nepracoval v těchhle vyšších vrstvách a na stará kolena se s tím už nebudu začínat. Dejte mě pokoj s čestným dluhem. Takový případ jsem jakživ neměl. Když to není rodinná vražda, tak to bude loupežná vražda. A to musel udělat někdo z domácích lidí. To se tak obyčejně stává. Možná, že má kuchařka nějakého synovce. Nebo Gandarův šofér, mínil ten Mejzlík, aby strýce dopálil. Strýc Petr zavrtěl hlavou. Šoféři, řekl, to za mých času ještě nebylo. Já se nepamatuju, že by šofér spáchal loupežnou vraždu. Šoféři chlastají a kradou benzín, ale aby vraždili, to jsem ještě neměl. Mládenče Mejzlíku, já se držím svých zkušeností, až budete tak starý jako já. Doktor Mejzlík byl jako natrní. Pane Rado, řekl honem, je tu ještě třetí možnost. Baron Gandara měl poměr s jednou vdanou paní. Panečku, nejkrásnější ženská v Praze. Třeba je to vražda ze žárlivosti. To se stává, soudil strýc Petr. Takovou vraždu jsem už dělal pětkrát. A čím je manžel té paničky? Velkoobchodník, povídá pan Mejzlík. Moc velká firma. Strýc Petr se zamyslel. Tak to zas nikam nevede, řekl. Já jsem ještě neměl případ, že by velkoobchodník někoho zastřelil. Podvody, to oni dělají, ale vraždy ze žárlivosti, to se dělá v jiných vrstvách. Kde pak, pane kolego? Pane Rado, pokračoval doktor Mejzlík. Víte, čím se ten baron Gandara živil? Vydíráním. On vám věděl strašné věci o velké řadě moc bohatých lidí. To je napováženou, kdo všechno by mohl mít zájem o jeho odklizení. Tak vidíte, řekl na to strýc Petr. Takový případ jsem už jednou měl, ale nemohli jsme to dokázat. Byla z toho jen holá ostuda. Co vás nemá s takovou věcí, si už nebudu po druhé pálit prsty. Mně stačí obyčejná loupežná vražda. Já mám rád tyhle senzace a záhadné aféry. Když jsem byl ve vašem věku, tak jsem taky myslel, že jednou udělám nějaký slavný kriminální případ. To už je taková ctižádost. Holenku, s lety to člověka přejde. Pak vidí, že se jen stávají obyčejné případy. Baron Gandara nebyl obyčejný případ.
namítl komisař Mejzlík. Pane, já ho znal. Hochtapler, černý jako cikán. Nejkrásnější lump, jakého jsem kdy viděl. Záhadný chlap, démon, falešný hráč, falešný baron. Poslouchejte, takový člověk neumírá obyčejným způsobem, ani ne obyčejnou vraždou. Tady jde o něco víc, o moc záhadné věci. Tak mi to nemají dávat, bručil strýc Petr znechuceně. Já nemám hlavu na záhadné věci. Já se vykašlu na záhadné věci. Já mám rád obyčejné a jasné mordy, jako je vražda trafikantky. Člověče, já už se nebudu učit nějakým novým metodám. Když to dali mně, tak to udělám po svém. A bude z toho obyčejná loupežná vražda. Kdyby to dali vám, tak z toho bude kriminální senzace, milostný román nebo politický zločin. Vy máte romantický vkus, Mejzlíku. Vy byste z té látky zpracoval báječný případ. Škoda, že to nedali vám. Poslouchejte, vyhrdl doktor Mejzlík. Neměl byste námitek proti tomu, kdybych docela privátně za tou věcí šel? Víte, já mám tolik známých, kteří ledacos o tom Gandharově vědí. Samozřejmě bych své informace dal k dispozici vám, dodával Mejzlík honem. Zůstal by to váš případ. Tak co? Strýc Petr podrážděně zafrkal. Děkuju, uctivě řekl, ale to nejde. Pane kolego, vy máte jiný styl než já. Vám by z toho vyšlo něco docela jiného nežli mě. To se nedá míchat. Co bych si já počal s vašimi špiony, hráči, paničkami a takovou tou honorací? Kamaráde, to není nic pro mě. Mám-li to zpracovat já, tak z toho vyjde takový ten můj všední špinavý případ. Každý dělá, co umí. V tu chvíli zaklepal a vešel jeden detektiv. Pane Rado, hlásil, tak jsme zjistili, že domovník z Gandharovy vily má synovce. Je to 20letý kluk bez zaměstnání a bydlí ve Vršovicích. On často býval u toho domovníka a služka odtamtud má milého vojáka, ale ten je teď na manévrech. Tak je dobře, řekl strýc Petr. Běžte se podívat za tím domovníkovým synovcem. Udělejte prohlídku a přiveďte ho sem. Za 2 hodiny měl strýc Petr v rukou Gandharovu tobolku, kterou našli v posteli toho mládence. V noci kluka chytili na flámu, a ráno se přiznal, že Gandharu zastřelil, aby mu uloupil ten portfej. Bylo v něm přes 50 000 korun. Tak vidíš, menšíku, řekl mě pan, pak strýc Petr. To je zrovna takový případ, jako s tou starou bábou v Křemencové ulici. Tu také zabil domovníkův synovec. Ale safrahochu, když si pomyslím, že by ten případ dostal Mejzlík, co ten by z té látky udělal? Ale já to nemám, tu fantazii. To je to. Konec povídky. Tak zase příště. Ahoj.